Já radši sázet nebudu. Dopadá špatně. Tak tuhle znám. No, tyhle ty lopingy jsem nikdy nejel ještě. Tady se nelopuje vůbec, jenom skáče. Jo, tak tady nebrzdit teda. Děkuju. Jo. To jsem si říkal, to byla nějaká nachytávka, vole. Já jsem jediný. A nechal se nachytat. No. Ještě si vzpomenu, jak dát ten, jak... Jak se nahodit zpátky na tu trať. F-ko, když podržíš. Ty vole, už jsem poslední, vole, 100 km. Ne, to jsem já, že jo, já jsem spadnul dolů, úplně mě Barda vytlačil. Já jsem se tě ani nedotkl. Jo. Ale kdeže? Ne, já jsem tam nedoletěl! Mrtka. To zase budou první dvě takovýhle skurvený, vole, skokanský dračky. Myslím, že všechny budou takový, vole. Ach jo. Tak tohle, to zase bude diskvalifikace tady první. Já tam taky nedoletím. Co je? Ještě vybouchuje vzduchu. Vůbec ty vole, nenaberu žádnou rychlost. Já taky ne, na tom brží. Nechal se zaplý ketchup, Bardio? Vypnul jsem to, jináč bych nemohl lítat teďka. Ty říkal, jak to zapneš ten ketchup a slipside. To musí být vypnutý. Už se to někdo skočil? Bardio, že? A už jedu druhý kolo. Já jako, já jsem jednou přeletěl ten začátek a teď už nemůžu normálně vzlítnout ani z toho startu. Ty kousek zacouvej, to je dobrý, jakoby. Kousek zacouváš, jak ty to spolu. Já už jsem ho na to. Cože by? Yes. Jak vyrovnám tu tenhle ten, jak tam je teď skip? To je taky přesto CTRL levý a šipkama. Jo, a šipkama. Myslím si, že Včko, Dčko, máš jakože doprava, doleva a potom shifta se trvá. To zatím přeletělo všechno. Si tam fakt musím couvnout, ty vole, to není možný. Jsem úplně ztracený, ty vole, tady. Jo, děkuju. Kurve, wow. Jak spadnu. Hej, zlo! Já jsem si couvnout, to je nic moc. Já vím, že Wrongway, ale já nemůžu jet. Ještě jste nepřeskočili? Ne. My jsme, vole, posraný autisty! No, jakoby musíš, aby jsi nebyl úplně nahoře a nebyl úplně dole, no. Ty vole, ne. No, teď jsem to vybral. Ty to nejde vyrovnat, tak já to skoro skočím. Dělá, to jsou tam tři kola, jo, pánové. No, a už jedu třetí. Jste se zbláznili, ne? Je tam ještě nějaký horší jump loxy než ty první dva? Ne. Jsem rád, že tady mám aspoň skipovat, tady je stejný, vole, začátečný. Já jsem tohle v životě nejel, že jo. Taky nebo. A teď jsem přejel pár těch. Já to neto. Ježišmarja, já to druhý kolo neudělám. Jak kole druhý kolo? První já, jezdí. Já už jsem byl v tom. No jako do druhýho najet. Už jsem byl před cílem. Kolik máme zase času? To je 10 minut na to? No dokud to dokončím, podle mě já.
A byl třetí, asi spíš druhý. A já už jdu poslední kolo. První škvírou ven. Už budu v cíli. Možná si ho trefím. Ahoj! Jo, tak jsem v cíli snad. A to pak budeš to? To pak budeš mixovat, jakože vezmeš tady to nahrávání a vložíš to do videa, ne? Ty tě to vzalo. Ne, vyrovnat to a jet. Že bez toho z tvýho sexy hlasu to stálo za proto video. Jo, vidíte, až taky nesmím. To bylo dobrý, jak prostě... Tam kluk si to řekl, že jo? Nekecej, já nedoležím před tím, že jo? Jste tam povídali, prostě byl přes. Ano. Autistí. A jsem se snažil to co nejvíc vystříhat teda. Mě to nebylo moc divný. Nevíš, tam byl ukesaný akty, teda samozřejmě. Tam brečel hrubě. Byl jenom on? No, právě. Takže to bylo jeho video. Tam brečel hrubě, no. Nazar. A dobrý bylo při tom závodu, jsem to tak nevnímal, ale fakt, když byl na nějaké dobré pozici, tak nepromluvil ani slovo. Tak se soustředil. Ano. A to 20 sekund, pánové. Jo, teď to couvnout ne. To je takový, jak jsme měli ty do krosu ty autíčka, tak jo. Tam jsem se snažil rozhodit a... Prý jsem si ho snažil rozhodit, nevykla se? To měl za ním, tak jsem ho chtěl trošku to. Ten prostě necek, ve vzduchu mě to zasek a je to v pytli. To měl na začátku, letka. No. To, co je tohleto? A je asi hnedka dolů, vole. LOL! Kuráku! Cože? Nevím, co se děje, ale už jedu. Nevím! Ne! To bylo špatný. Hnedka ta první cíle se trefil. Nie. Proč je tam škvíra? Hezky. Já přeletím. A na první. Ještě dvou. A jedem. Prej ne. To je na jedno kolo. Jo. Ah! Ježíš, jak se tam dostanu nahoru. Taky hledám cestíčku. už jsem se tam válem zase. Páňo, jeď! Ještě jednou. A jedem, a jedem, a jedem! Takže debug to vyhraje, jo? Snad ne. Už jste se tebe stali nahoru? Jo. No, ale dá se to bokem? Zleva. Aha. Je tady cestička, dobrý. Barda to objel asi půl kilometru. Ty vole, to bylo těžší tenhle dlouhý skok. Lech 30 vteřin na klokse. Abych mohl skončit nejhůř druhej. Ježíš, mě ty koleje zas vykopnou někam. Tady ten skokání na ten stadion, no to je mrdá teda. A už vidím klokse. Můj to úplně zmuchlený. Hezky! Ne!
Příště lepší start, prej asi. Kdo to tam jede pod tam? Glocks not element. Já jsem sadit zvědět, že bych projel vole dole, tak tam seknu, to je tam stage. Jak suicide? Ach jo. Ten skokánek na ten most, nebo na ten stadion asi nesmím nahulit naplno, ne? No, no, jsem ho měl. Tam se zasekneš. Práze co s tím? Nestíhá. Jak asi ne, no. Jak to nechtěl poškrábat, ty vole. To... No vůbec se mi... Chce vydělat prachy a ani jednou nedokončí. Tady stejně žádný prachy nelítaj. Aspoň desítka musíme doplnit, mám to zase. Tak si musel hodně sadit asi. Třetí místo 1600.